Restauraci a kavárnu Dobromysl najdete v pronajatých prostorech na Gočárově třídě po jídelně Praha. Celý prostor byl zrekonstruován a uplatnění tady našli lidé, kteří byli například dlouhodobě nezaměstnaní. Budeme tady dva kuchaři na ráno, jestli to chcete jako vidět, a jeden na odpolední. Občanské sdružení Prostor pro dlouhodobě poskytuje pomoc a podporu při hledání cest z obtížných životních situací. Vznik projektu Dobromysl tuto myšlenku potvrzuje. Velmi pozitivně hodnotí tento projekt i hosté restaurace a kavárny. Já si myslím, že to je skvělá myšlenka. Jídlo bylo výborné, bylo i z čeho vybrat. Vegetariánské i klasické české, takže jsem velice spokojená. A hlavně já mám hrozně ráda podniky, které se zamýšlejí nad svým podnikáním a mají tu vizi a takhle ji uplatňují krásně v praxi. Prostor je parádní, je krásný, moderní, čistý, takže to si myslím, že určitě natchne spoustu lidí, proč by sem vyrazil na ten oběd, protože takový ty předspaný, zakouřený restaurace už málo koho natchnou. A v pěkném, po příjemném místě si dát oběd je opravdu uvolňující, proto člověk taky jde na ten oběd, takže to je určitě fajn a určitě si to najde svoje příznivce. A co se týká toho projektu jako takového, jak už bylo řečeno, je to moc fajn myšlenka dát možnost těm lidem, kteří dlouho hledají tu práci, a kéž by bylo víc takových projektů a kéž by se to tímto tady dařilo zachovat i nějakou tu úroveň, aby ty klienti sem chodili rádi a využívali toho, takže určitě fajn projekt. Projekt byl realizován za podpory Evropské unie a statutárního města Hradec Králové.